Kdyby to měl být matematický příklad, pak by to jistě bylo. Měla babka 4 jabka a dědoušek 2. Ale to subtilní je. To už naznačí nějaký hodnotový soud. Jak je možné, že babka má 4 a dědušek má jenom 2? A pak to pokračuje dál. Měl babka 4 jabka a dědušek jen 2. Dej mi, babko, jedno jabko. Budeme mít stejně. To je, to předpokládá to, to ten boj s tím nebezpečím těch rozevírání těch nůžek. To vlastně počítá s tím, že musíme dosáhnout sociálního smíru. Protože proto ta babka má teda 4 jabka. Jak je má? Proč je má? Proč má tolik jablek? Pracovala v sadu. Odkládala si takovou odloženou spotřebu, že jo? Jenom ona pomalu dědek žral, jak už jedna ne. A nebo babka vůbec nepracovala v hortikultuře, pracovala někde jinde, ale vydělala si dost na to, aby si mohla koupit jabliček, kolik si chtěla. Ale to je jedno. Dej mi, babko. No, tak když si tak jako představím tu českou stranu sociálně demokratickou, jak sedí pod tím Masarykovým portrétem. K čemu jsou všechny spisy Tomáše Garrigua Masaryka, jestliže máme tu trest celého toho programu v téhle překrásné věci, která nás nikdy neopustí. Začalo by vlastně, aby tam bylo napsáno, budeme mít stejně. A teď se vrátíme k těm písním, které nejsou tak dokonalý, ale líp to neumíme. Petr Habka, táta měl rád Lídu Bárovou.